Vážení přátelé, vítám vás v mém supermarketu, ve kterém teďka tady moc není. Jsou tady nějaké zelené cibulky a všechno ostatní je už ve sklepě a všechno ostatní je už ve špajzce a sušené, anebo naložené, nebo zavařené, nebo zavřené. Ale dneska bych vám chtěla ukázat, protože práce na zahrádce už vlastně můžou být v tom březnu, je dneska 1. března. A tak vám chci ukázat, co jsem postupně tady vlastně vytvořila přes zimu. Protože já pěstuju rajčátka takovým způsobem, že je mám v kyblíku a v tom kyblíku, když do rajčátka se otrhala a stvoly vlastně spadly dolů, tak jsem pouze přelila jsem tu hmotu do nového kyblíku, takže jsem to vlastně přetočila, ale není to nutné a postupně jsem tady dávala z kotle popel a předevčírem, nebo asi před 5 dny, jsme upravovali kurníček a vytahovala jsem z kurníčku bobky po slepičkách, takže tady je ten hnůj slepičí nahoře a teďka momentálně udělám tu věc, že si přidám, byla jsem na kompostu a přidám si z kompostu tady nahoru zeminu. Jak jsem říkala, tohleto je záhon rajčátek a rajčátka milují, když mají ve svém přátelství kolem sebe česnek. Je to z toho důvodu, protože česnek zkrátka vydává určitý druh pachu. A tady tenhle pach prostě odhání nebo zabrání tomu, aby rajčátka potom do budoucna měla hnilobu. Takže podívejte se, teď jsem tady dala do záhonku tu zeminu, která vlastně je z kompostovou zeminu. Naplnila jsem tím kyblík. Teď tady mám jeden střep. A naokolo zapíchám ještě zbytek zdravých česneků, které tady mám vždycky po jednom, ty stroužky, protože on už, jak jsem říkala, je 1. března, takže je potřeba ty stroužky už tam připravit do každého toho záhonku. Takže kdo už dneska přemýšlí, co by mohl dělat na zahrádce, tak určitě už může připravovat tady k tuhle část. Za chvilku ještě vám ukážu, půjdeme se podívat na záhonek s česnekem, který je zasazený na podzim. Mám ho zakrytý ještě senem, takže se na něj takhle vypadá, nic tam není vidět. Za chviličku začne vykukovat česnek. Česnek je daný po okrajích a do středu se potom bude dávat v druhé půlce května rajčátka. Už sazeničky už budou poměrně velké, tak uvidíme, co na to slimáci, ale myslím si, že by to mohli zvládnout. Tady je záhonek s česnekem. Bohužel, já když to natáčím, tak to nejde za natáčení překlapávat vlastně do toho prostoru, jak jsem zjistila. Takže nejde to. Tak jenom se vám pokusím ukázat. Podívám se teďka na záhonek s česnekem. A ten záhonek tady odkryju, jestli už jsou tady nějaké, protože, jak říkám, je začátek března, takže ne, ještě tady nejsou žádné malinkaté stvoly, tak ještě přikryju zahrádku a nechám ji ještě prohřívat. Dneska je další nádherný slunečný den, i když je pravda, že třeba včera byl poměrně velký vítr, takže chladno ještě hodně je, ale pod tím suchým senem ten česnek je vyhřívaný vlastně tím sluníčkem, takže tady vám ukážu, že to je ten řádek toho česneku. A česnek je vyhřívaný sluníčkem a začne rašit. A to je potřeba potom velmi opatrně vlastně oddělat to suché seno,
aby ty stvoly mohly začít jít do světa a aby mohla začít růst česnek už v té plné síle a aby potom někdy v červenci jsme mohli si už česnek připravit a dát do věnců a připravit si ho na zimu. Takže to je všechno, je to takový česnekový den dneska, kdy jsme si připravili česnek do rajčátkového záhonu nebo do rajčátkových květináčů a ukázali jsme si, že ještě stvoly tady u nás na Hoskavě, kde je opravdu kousek chladněji než všude jinde, tak tady ještě hlavičky nevykukují. Takže mějte se hezky, miluju vás.